Ahoj, dneska jedeme za Vojtěchem Klausem. Zeptáme se, jaký to je být vnukem pana prezidenta, no a jak se na tu politiku vlastně kouká on sám. Vojto, už jsi někdy dělal s někým rozhovor nebo někdo s tebou? Ne, to je úplně poprvé pro mě vlastně. Je to úplně poprvé dneska, takže jsem první, kdo se tě bude jako ptát. První, kdo se mě ptá takhle, no. Aha, takže to musíme o tobě zjistit co nejvíc. Takže začneme úplně od základních věcí. Tobě je 20, takže chodíš do školy. Přesně tak, zrovna teď mám mezi hodinama, tak jsem si udělal jako takhle čas, že přijíždím. Takže neulil jsem se, ráno jsem byl na angličtině a teď jdu na nějakou World Economy nebo tak něco, co tam mám odpoledne. Mm-hmm. Je mi teda 22. Promiň. No, ne, nevadí. A studuju mezinárodní obchod vlastně. Mm-hmm. Co je asi ještě zajímavý o škole, tak jsem chodil k taťkovi na PORK 4 roky, potom vlastně, co tam přestal být ředitel, tak jsme taky vlastně postupně všichni sourozenci tam odešli, jo. A přišli jsme na 4letý gymnázium normálně. Normálně státní, já jsem šel na Českolipskou na proseku Gimple a rok jsem strávil v Americe, že jsem byl vlastně výměnný student v Texasu. Jsem rok bydlel v rodině normálně 10 měsíců, takže to je. Tak to je super, asi tak to nejzajímavější. To jenom se tě zeptám teďka, jak jsi mluvil o tom PORGu, tak když teda táta tam přestal být ředitel, tak se všichni poodcházeli, ale tak jako. Jak chceš, jestli na to chceš odpovědět nebo ne? Bylo to proto, že jakoby se ti ta škola zdála pak nebo vám rodině jako horší? A nebo tam na vás bylo jako třeba zlý? Ne, to ne, to rozhodně ne, zlý rozhodně ne a myslím, že ani horší se říct nedá, jo, že to je určitě jako jedna z nejlepších, jedna z nejlepších škol tady v Praze si, nebo mám možnost toho srovnání teda, tak bych řekl, že je to dobrá škola. Já jsem teda nejsem úplně nejplnější student, takže to možná pro mě nemělo smysl tam jako být. Takže odejít bylo prostě spíš taková úleva, když to řeknu trošku. Taky určitě. Ale tak taky tím, že šel táta, tak se tam nějaké věci asi změnily, tak jsme, nebo já. Ale já, jak říkám, já jsem taky nebyl úplně studijní typ, takže to byl taky jeden z těch důvodů. Jak se třeba ve škole projevuje mezi spolužákama to, že jsi teda vlastně vnukem pana ex-prezidenta, že jo, a synem vlastně jednoho, teď už vlastně jednoho z nejznámějších českých politiků. Jak se to projevuje ve škole? Jsou kámoši třeba, co se tě jdou zeptat na něco politického? Já se zeptám toho Vojty Klause. Jo, tak některý to zajímá, tak ty občas jako chtějí třeba, že si myslí, že mám nějaký lepší informace, nebo tak na něco, nebo občas třeba před volbama mi kamarádi psali, hele, jako co říkají ty svobodní, nebo co říká ta ODSka, přemýšlím mezi tady těma dvěma, tak jako jestli jim nějak poradím, tak jsem se snažil jim poradit, takže někdy jo, samozřejmě, no. Já mám zase samozřejmě, nevím, některý třeba, jo, já mám zase samozřejmě spoustu kamarádů, kteří si myslí úplně opačný a to, co je blízký mně, tak oni jsou na to úplně alergický. Fakt, jo, takže to je taky další věc, co mě zajímá právě, když se takhle třeba bavíte o té politice a někde je opačného názoru, tak normálně jako úplně se jako naštve a nebaví se dál, nebo se dá. Ne, tak já to mám specificky v tom, že oni jako naprosto vědí, co si myslím a z jakých jsem, jaký jsem rodiny a jako, co tam máme. To taky není samozřejmost, že jestli si myslíš něco podobného, co táta, jestli jsi názor. No, já si to myslím podobně, jsem na tom podobně s tátou a s dědou určitě v těch základních věcech, pak možná, já nevím, zase jsem mladší, trošku jiná už generace, tak třeba v některých otázkách už bych byl měkčí, ale to je vlastně postupem asi toho času, že jsem až jako třetí generace vlastně takhle. Takže někteří, když už prostě se o té politice bavíte někde a seš tam ty, tak už právě jako tušej a už jsou jako začátku nabroušený, tak, jo? Nabroušený, ale my se tomu spíš tak zasmějeme, že já si z ní dělám srandu, že jsou, já nevím, že volí zelený nebo že volí něco a oni zase ze mě takhle, takže to je jako v přátelském módu, my jsme jako vážnou debatu asi mít nemohli, protože to bychom se neshodli s některýma lidma na ničem. Ale jako pro mě to není překážka, že si myslíme každý něco jiného, tak prostě jsme se tak jako si to usmysleli a spíš na to narazíme jako ve vtipu a pak už se tomu dál nevěnujeme, protože kdybychom se tomu měli věnovat nějaký ty otázce jako do detailu, tak to by asi nešlo vůbec. Já jsem teda trošku starší než ty, jenom trošičku. Ale za nás prostě nebylo tak jako moderní chodit demonstrovat jako dneska.
Tak se chci zeptat, jako, jak je to teď vlastně, ty tvoji spolužáci, kamarádi, vrstevníci, chodí hodně teďka, účastní se těch demonstrací Fridays for Future a prostě ty milion chvilek a tak? Nebo no. Třeba i ty, jako, jestli o tom vůbec je potřeba, to chceš přiznat nebo ne? Ne, to na tobě. No, ne, tak jako samozřejmě znám nějaký lidi, kteří chodí jak na ty FFF, mm-hmm. Fridays for Future, nebo pak na ty milion chvilek tam chodí určitě i víc jako lidí, kteří... Přenom se jenom to Fridays for Future, tam jsou spíš jako mladý zelený a vyloženě nějaký takovýhle lidi. Ten milion chvilek tam chodí, bych řekl, hodně lidí, že jo, teď to byla i plná Letná a tak. No, takže samozřejmě je spousta kamarádů, tak já tam nejdu, nebo byl jsem demonstrovat asi dvakrát v životě. Takže, jednou snad proti Lisabonské smlouvě, ale to jsem šel jako s tátou, že jsme jako šli, tak to nějak nesli něco dědovi na hrad, myslím, tak to bylo jako takhle. Že jsme šli nějak na Rudovku a to jsem byl malej, to jsem z toho neměl rozum. A po druhý jsem byl teda, když zvolili do gipsu toho Ondráčka, tak jsem šel na Václavák, protože to mi přišlo jako nevhodný. Nebo prostě jako blbý, jo. Nevím, proč by člověk, který byl jako zasahoval na národní třídě, měl být kontrolovat gips činnost, jo, za sněmovnu. Tak to jsem šel, ale když jsem byl na té demonstraci, tak jsem pak odešel, protože mě jako vadí, že tam jako lidi tahají evropský vlajky a věci, které s ním vůbec jako nesouvisí. Jo. Já jsem tam byl čistě z tady toho důvodu, protože se mi to nelíbilo, tady ta věc. A přijde mi pak jako zvláštní, že se tam jako někdo zatahuje do toho další a jiný problémy. Pak tam byly, zvrhlo se to, že tam byly transparenty proti dědovi, proti tátovi, tak to pak už člověk jako skoro jako si rozmýšlí, nebo určitě si rozmýšlí, jako, proč tam je, jo, protože ta věc původně byla proti úplně něčemu jinému. A byl jsi tam sám nebo právě s nějakou skupinkou třeba spolužáků? Byl jsem tam... Řekl jsi jim to potom třeba těm, co si tam... Myslím, že s mamkou jsem tam byl, že jsme se tam potkali, ona jela z práce, já jsem jako se tam taky jel podívat a už se ne... Asi jako kamarády jsem tam taky nějaký potkal, nebyl jsem tam úplně sám, ale už se nevybavuju s kým přesně. Jo, jo. A zkoušel jsi to třeba těm právě spolužákům, který tam třeba pochopil? No já jsem jako, když jsem odcházel, tak jsem tam někoho potkal, tak jsem říkal, že prostě tady už jako bejt nechci a říkám jim to, no, jasný. Jo, a co oni jako... Ne, tak ono primárně pro ně je tam je ten cíl jiný, možná některý s nimi souhlasí, že když je to... Prostě. Nebo tak dneska jsou ty demonstrace. Prostě patří ty vlajky Evropské unie. Prostě, no, někteří tam s tím mají dost, těch kamarádů. Že to do té demonstrace patří. Pro mě třeba ne, no, ale to je můj pohled, takhle to vidím já. No, něco jiného je, že teď chci začít o tom 17. listopadu. Ať máme za sebou takovou tu ošklivější část ještě teda. Když prostě se někdo bere dítě a sebou na demonstraci a něco jiného je asi, když prostě jdeš poklidně prostě uctít památku 17. listopadu s tátou a teď prostě tam na tebe začne pískat nějaký dav prostě lidí, prostě nadávat a tak. Jaký to bylo, nebo proč myslíš, jaký se z toho jako neseš prostě? My jsme tam jako s tátou chodili, nebo já třeba osobně teda asi nejvíc jako odmala, já si to pamatuju, že jsme tam chodili, když nám, nevím, když mi bylo 10, 8 to možná, nebylo, nebylo 13, to nebylo prostě. Rozhodně poprvé, co bych tam jako já šel, vždycky jsme tam chodili i se ségrou, tou starší teda, teď on tam byl i s Eliškou a já jsem tam byl ještě brácha, tam byl Kubík taky s náma, takže pro mě je to jako normální, že jdu uctít 17. listopad na národní třídu i s tátou, někdy jsem tam chodil dokonce, když jsou rodiče rozvedení, tak jsem chodil ráno s tátou a večer s mámou, jako jsem tam byl dvakrát denně třeba, aby to jako nebylo jí to líto a mě to jako nevadilo zapálit tam svíčku, dokonce když jsem byl ten rok v Americe, tak jsem taky na 17. listopadu jsem tam vysvětloval tý naší rodině, co se jako v roce 1989 stalo a že to byl tady jako konec systému toho komunistického, ale taky jsme zapálili svíčky i tam, takže pro mě je to jako svátek, že tam chodím vždycky to uctít, takže to nevidím vůbec jako důvod, proč. Co říkáš třeba, já nevím konkrétně třeba, výrok Pavla Novotného na Twitteru napsal něco v tom smyslu, že prostě táta si vás tam vzal jako živý štíty, zejména sestru, že prostě to se to nedá, že prostě je dobře, že vás vlastně vypískali, že to je dobře, že to takhle schytal. Něco v tom smyslu, jako co si o tom myslíš, o tom, jak to může tohle prostě někdo jako vypustit? Nevím, jako já to takhle jako neberu, prostě mě to přijde jako, přijde jako blbost, že by tam byl tady ten kalkul, nemyslím si to, že by to táta udělal. Já jako už jsme to ani nečekali, nebo jsme tam šli normálně, šlo s náma teda pár ještě lidí z Trikolory, že jsem ty pražský nějak se tam jako účastnili, že to půjdeme uctít společně tu památku a myslím, my jsme tam byli jako, já tam chodím pravidelně, takže nikdy předtím se to nestalo, nebo možná jestli jednou pískali nějak na dědu, ale tak jako spíš decentně a nebylo jich určitě tolik, jako teď to tam asi byla nějaká organizovanější skupina, ale...
teď vlastně, když to bylo takový už docela, jako, ne, bych řekla, přes čáru hodně, tak od té doby dáváš si pozor trošku, jako, nebo už jsi jako takový jako, že obezřetnější, ohlížíš se, aby někdo třeba někde něco, jsi, máš to nějaký takový ne, jako pocit? Strach. Ne, jako strach, toho nebo žádný, to ne, strach. Vůbec to ne. Ne, neřeším. To neřeším. Takže prostě... Tak tam se, tam, já se jako myslím, že ty lidi tam pískali, no, tak jako je to jejich, jakoby, volba, že tam budou něco nadávat, pískat a hřvát, pokřikovat. Jejich míra trapnosti, protože táta tam vlastně v roce 89 byl na té demonstraci 17. listopadu, tak mi to přijde jako z jejich strany, jestli se nad sebou nemají spíš zamyslet, jako jestli nám mají nějaký právo, nějaký morální tady vyšší, větší, na to posuzovat, jako kdo může v klidu uctít památku, kdo ne a tak, tak to mi přijde spíš jako na jejich, jako oni by se nad sebou spíš měli zamyslet. Myslím, že to není jako chyba to na naší straně. Jako, to samozřejmě, to samozřejmě. To spíš já bych se prostě bála, aby tohle nějakým způsobem nepřerostlo v nějaký fyzický útok. Že jo? Prostě když ne, tohle tak to si, to si nedovedu doufáš, jako představit. Doufáš, snad... že ne, že prostě až takhle. Nepřemýšlel jsem o tom. To je asi dobré, asi nejlepší prostě nějak neřešit. Jo? Potom třeba se občas dočítám někde v různých médiích, nebo i třeba v komentářích. No. Zejména na sociálních sítích, že ho, na Facebooku. Když třeba jste na fotkách s tátou ty nebo ségra, takže prostě, že se s váma chlubí jenom, jo, že prostě přitom prostě to je, jako jsou nucený nějaký fotky a tak. Mně teda připadá, že se tam docela i smějete, tak jestli to jako hraješ nějak, směješ se to. Ne, to vypadalo dobře. Nehrajem. Tak my se teda vždycky jako pak háráme s tátou, jako jestli tam bude dávat, tak jako jestli tam vypadáme dobře, jo. Tak už jo. Jsme si vydobili možnost, že nám to nejdřív pošle a my mu to jako schválíme. Jo. Tak máme společnou skupinu nějakou na Messengeru. Tak tam jako dáváme lajky k těm fotkám a ta, která má nejvíc lajků od nás, tak tu tam jako může dát, jo. Takže takhle, no. Jako vím, že bráchovi to třeba vadí trošku víc, mě upřímně je to jako úplně jedno, když tam teda vypadám nějak takže jako normálně, jako že to není taková fotka, aby se mi pak nesmáli spolužáci, že tam mám, nevím, přivřený oko a šilhám a tak, jako, takže aby jsme tam vypadali nějak normálně, ale jinak to jako, jinak je mi to jedno prostě. Dobře, pak se zeptám teda, ty nějak přemýšlíš o nějaký politický kariéře vlastní? Ne, zatím vůbec. Zatím ne. Takže jako tak já, nebo sleduju to samozřejmě, pomáhám tátovi, snažím se mu nějak třeba poradit, nebo občas jako něco říct, když to, ale on si toho moc jako nevšímá, nebo se to nebere. Fakt? Nebo nevím, do jaký míry se to bere, ale to... Ne, tak samozřejmě to sleduju, tak ono to asi nejde jinak. Takže ty mu jako dobrovolně jako pomáháš a chceš jako zajímat, je to baví tě to? Jo, to jo, fakt? To určitě jo. Tak odmala vlastně, no. Ona mamka je novinářka, taťka, teď on dělá tohle děda, dělal, takže v tom prostě dělal, žiješ. Takže já jsem v tom vyrůstal, takže... Ale jako vyhovuje ti to, líbí se ti to, sám prostě, sám samotný ti to zajímá. Ne, tak sleduju to, no, tak je to... Sleduješ to. Stejně jako koukám na fotbal nebo na hokej, tak koukám zrovna tak, co se děje v politice. A zajímá mě to. Takže to není tak, jako, že je to jako otravný, jako táta, prostě nejdřív prostě jako takový furt oplejtačky, protože děda prezident a teď jako táta ještě jako v té politice ne. Zase. Ale mi to asi přišlo blbý, i kdybych to nesledoval, tak abych o tom prostě věděl, když něco řeknou, tak chci vědět, co řekli, proč třeba a být schopný to vysvětlit, nebo mít k tomu nějaký svoje stanovisko, nebo vědět třeba, proč to řekli a tak. Dobře, tak jsem se chtěla zeptat, jak třeba probíhá takový jako setkání jako s dědou. Je to takový to klasický, prostě přijdeš k dědovi a k babičce, jestli se teda vůbec jako vídáte, jestli máte na to čas. Je to takový to klasický, že prostě přijdeš, sedneš si na sedačku a začneš jíst cukroví třeba o Vánocích nebo tak, nebo i během roku, nebo prostě je to jiný, je to znát, že prostě děda byl ten prezident. No, u dědy to trošku jako jiný je, je takový přísnější, jako dědo. Když to třeba porovnám s těma druhýma prarodičema, co mám z máminý strany, tak tam je to takový jako ten typický podle mě vztah jako babička dědeček, který jako měli ten čas a starali se o nás víc a děda ho tím i pracovním vytížením vlastně neměl. Babička ta si vždycky ten čas jako našla líp a víc. Vlastně i teďkon třeba chodíme každou středu k ní na večeři, všechny ty vnoučata starší, vlastně těch nás pět, tak nám vždycky vaří, tak tam přijdeme, se nějak sejdeme různě po trénincích, po škole, někde až v 8 večer, tak tam tak hodinku a půl jsme. A děda většinou nějak tak přijde, protože
je někde. Pořád nevím, ještě někdo vítá. Buď je někde v práci, nebo na nějaký recepci, něco prostě nějak akcí je, nebo dost často se stane, že je taky někde v Německu, Rakousku, Švýcarsku, takže tam třeba vůbec není. A tak vždycky na nás třeba po tom jídle přijde jako na 20 minut pozdravit, nebo že zrovna, že se to tak jako vyjde, že už jsme na odchodu, tak se tam jako vidíme. Tak to ano, většinou řešíme taky politiku. Taky politiku, jako, no. To jsem se chtěla právě zeptat taky. Takže si sednete k jídlo a ani tam jako nemáš od toho pokoje. No tak děda většinou má jako plno zážitků, co někde byl ze světa, z Německa a tak něco vypráví. Mm-hmm. A my tak posloucháme. Taky se stane, že třeba s dědou v něčem nesouhlasíš a řekneš mu to a jako pořešíte to. No ono s dědou se špatně hádá jako. On má na vrch, on má trošku víc debat za sebou nějakých politických a tak, takže to je takový jako těžký soupeř zrovna, no. Aha. Ale jako jo, pohádáme se, ale spíš ne o politice, ale třeba o sportu nebo o basketu. Mhm. Brácha se s ním častěji s tou, takhle hádá. Chodíš třeba někdy s dědou na pivo, na to asi čas není, veď? Ale vím, že to jako ty máš rád pivo, táto taky dědou. Tak si dám, no. Ale s dědou ne, tak to on chodí se svýma kamarádama na pivo, to je jo, asi chodí. Správně, ne? Aby... Takže si zajde takhle normálně jako někam prostě do nějaký oblíbený hospůdky občas na pivo, že to někdo... Myslím, že jo, jako já zase nevím, jo. Já ho vidím takhle jednou, třeba v tu středu právě tak jednou týdně, spíš jednou za 14 dní, takže jako úplně nevím přesně to, ale myslím, že když jdou na tenis, tak třeba pak si jdou dát jedno, dvě piva, a asi jo. Pak teda ještě teda taková ta moje jedna oblíbená otázka, co už jsme spolu jednou řešili. Má děda tepláky, nebo viděl to někdy v teplákách jít prostě? Ne, tak on většinou jako přijde od někať ze společnosti, takže má většinou sako, nebo drtivý většině případů. Takže jako tak, jak ho známe my, prostě všichni jo, z televize, tak ho prostě tak, takhle prostě vypadá. No, na chalupě, když je, tak potom má asi kraťasy, když třeba dělá něco na zahradě, že by sekal toto jako. No, ale tepláky ne, tepláky se tam neviděl. No, tak pak bych se chtěla zeptat čistě teoreticky, pokud by se tím politikem v budoucnu byl někdy, no. Tak je třeba něco, co by si chtěl změnit tady v Čechách, v Evropě, nebo co třeba tě trošku tíží nějak? No já jako nevím, jestli budu někdy politikem, to je jako asi dost předčasný vůbec nějak to si myslím, že člověk by spíš měl se nějak prokázat jako pracovně předtím, než třeba teda bych chtěl vstoupit jako do politiky, že vlastně... Čistě teoreticky, protože v případě, že bys tu šanci měl něco ovlivnit, tak co by to bylo, co bys chtěl změnit, co mě teď asi jako trápí, nebo to tak vidím, je jednak, jak je jako rozpolcená ta společnost, že já s těma lidma jako výjdu z toho druhého tábora, protože jako oni vědí, že tam asi třeba nemají šanci něco jako změnit a zároveň jako vidí, že jsem slušný a třeba, že to myslím že jako normálně, no jasný, ale... Co mě trápí je ta rozpolcenost vlastně, jak ty lidi jako spolu normálně, jako, jak je to vyhrocený, jo, ta situace teďkon. Pomáhá tomu, že vlastně ten jeden názor, třeba ten, který jako máme do jistý míry my na některé věci, nevím, že chceme českou korunu a nechceme euro, tak už jako není věcná debata o tom, jako jestli je to správně nebo jestli je to špatně, ale už je to jenom prostě, no oni nechtějí euro, oni jsou... Oni jsou zpátečnický, tohle vůbec se s nima nemá jako cenu řešit, prostě to je jasně, to je špatně, prostě euro je to jako možnost a tak. A takhle je to na spoustu těch názorů vlastně, nebo na nějakých ideí, že prostě se jako označí to jako, že je to špatně, horší názor. Dostáváš nějaký nálepky od nich taky třeba, jako ty klasické. Ne, tak jako já se jako nehádám zase takhle, já nejsem jako aktivní nebo tak, já jako nechodím, nevyhledávám spory, že bych se někde hádal na Facebooku s někým o něco a tak. A to jako spíš nechávám bejt. A tak ještě, když se zeptám jinak, co naopak se ti jako líbí i tady na nás, prostě na České republice, co tady máme, co bychom si měli udržet, co nikde jinde nemají, nebo třeba mají, ale prostě se ti to tady líbí. Jako politicky nebo nějak politicky tak celkově, jako něco takového. Nevím. I kulturně. Myslím si, že jako Češi jsme jako veselí, vtipný prostě, že si ze všeho umíme udělat jako srandu, to jsem, i když se stane něco hroznýho, tak ten černý humor a tak prostě, tak to mi přijde takový jako hezký, že jako umíme vždycky pobavit, zasmát prostě. Ať už se děje cokoliv, i když něco se nepodaří, tak si z toho vždycky všichni umíme udělat srandu, no nevím, že Česká republika je krásná, prostě rozmanitá země, že tady máme vlastně všechno, Praha, hory, moře teda chybí, ale no, jak se vykládáš ty třeba, že nesněží, jako myslíš, že to je vinou nějakého toho globálního oteplování, že prostě máme leden a že je sucho? Že to no, já jsem byl jakon 14 dní na horách, tak tam nějaký sníh je, no, není ho teda moc. Nevím,
asi jako, to je o náhodě, jestli jsou srážky nebo nejsou srážky, no. Tak teďko neobecně sucho, nejenom v zimě, ale vlastně už asi 2 roky máme jako nějaký... No, já mám kamaráda, víš, a vždycky, jako, když je prostě takovýhle počasí, jako mi říká, a nesněží, a za to může Klaus, protože říká, že prostě není globální oteplování a tak dále. Hmm. Tak proto mě to napadlo, tato otázka, jo. Jinak... Nevím. Je to těžký tady to. Kdyby bylo globální oteplování, jak se to víc vypařuje všechno a pak by asi víc mělo i pršet, nějak tak si myslím. No, asi jo, tak něco. Nebo, něco já nejsem nějaký expert na tady to. Spíš jde o to, do jaký míry asi prostě je vina těchto věcí všechno jako na člověku. Když prostě teďka já vidím třeba, jestli si koukal, jak to teď vypadá v Austrálii, tak to je prostě hrozný. To je jako jedna z věcí, asi, jak říkáš, že si Češi ze všeho dělají srandu, tak tady fakt. Mě nenapadá jako nic, protože to je fakt něco hroznýho. A jsme od někdo zdaleko, ani se nemůžu představit, jak jim pomoct prostě v tuhle chvíli. Ale taky vnímáš třeba jako nějak, že prostě je to mířený, jako že za to můžeme my prostě, za to, že se špatně chováme na té planetě. A vlastně pak mají v Austrálii sucho a hoří tam, přijde ti to jako, že bychom se fakt nad sebou měli zamyslet, anebo tohle už je trošku jako takový jako zase přitažený za vlasy. No jako, nemyslím si, že je to přímo propojený, prostě je to neštěstí, že tam vypuknul požár, že je sucho, no. To bude snad pršet někde, no. Já jako, nevím, no. Nemyslím si, že to člověk může jako ovlivnit tady to, jo. Ani tak, jo. Že třeba a do jistý míry prostě nějakým způsobem se jako by ta planeta prostě dá třeba zachránit tím, že se opravdu jako nějakým způsobem uskromníme, myslím, že na tom něco je. Jako ta masírka je velká, že jo, co si budeme povídat prostě ze všech médií ohledně té ekologie. Jako tím, že se uskromníme, no. Jako uhlíkově, nebo... Já nevím. Prostě na mě to třeba působí ze všech stran, nevím, jak ty třeba přijdeš do Mekáče a dostaneš papírový brčko, jako co si v tu chvíli jako říkáš. Jako co prostě, jestli jako má to smysl tyhle ty věci, jako nebo to prostě vzít úplně z jiný stránky. No na ty brčka to je asi jako takový minoritní problém. Mě teda vždycky potěší, když ještě najdu nějaký McDonald's, kde jsou normální plastový, protože se z toho mnohem líp pije. Já tohle mám teda asi taky tak, no. Mladý Boleslavy je takový, jo, ještě, fakt no, ještě. Tak vždycky, když jedeme nahoře, tak se tam zastavíme. Tak já mám nejradši tady na Šárce a teda musím říct, že už i tam teda dostanu papírový brčko. A když jako chvilku otálíš s tím pitím, za chvilku vytáhneš to brčko a už celý rozpadí, když se můžeš jako požádat o nový většinou. No. A jako mně přijde třeba... Ne, tak určitě jako má smysl jako neplejtovat s těma věcma a chovat se zodpovědně, to určitě je otázka, jestli je ta cesta, jako říct si, že tady do roku 2030 máme mít, nevím, 25% elektronických automobilů a tak, to je otázka, no, to už potom se dostáváme někam, kde bude jako řízená ekonomika, že už to bude stejně, jak to tady bylo, jako kdysi, ty máš kdysi rád, dávno. Máš jinak třeba rád auto, nebo jako zajímáš no, se tady auto, o to? No, to mě jako... Máš řidičák? Řidičák mám, hned od 18. Nebo teda já jsem byl v té Americe, tak jsem... se vrátila hned, to byla jako první věc, co jsem chtěl, že si začnu dělat řidičák, tak jsem ho neměl přímo v 18, ale někdy pak to trvá tak půl roku, že jo, to udělat. Tak 18, v Americe tam mají ještě jako takový ty opravdový auta, že jo, tam prostě nemají takový ty omezení, jako tady u nás. Jak se na tohle koukáš, jako když prostě chtěl bys si třeba pořídit něco v čtvrtě, to tady ty prostě různý emisní. Ale to já si zase jako myslím, že ty 5-litrový motory, co mají v té Americe, že je to vesměs zbytečný, jo, nebo někdy to možná je potřeba, jako když tam člověk něco někde převáží na nějaký farmě, mají ty obrovský pick-upy, takový ty Fordy, z toho tak asi jo, ale tam pak vyloženě s ním jako jezdí lidi i po městě a to myslím si, že není úplně jako, není úplně potřeba, jo, ale zase jim to nějak zakazovat, to není jako ta cesta podle mě, nebo tak. Ani bych to jako nedělal, to každý ať si koupí, co chce. Takže ti to vyhovuje vlastně, to, co tady jak dostání jako na tom trhu aut. Jo, tak to jako prostě... já teda nemám tak moc peněz, abych si mohl teď kupovat auto, tak si musím půjčovat od maminky nebo od tatínka auto, nebo od dědečka. Počuji ti ho, nebojí se. Nebojí se. Ne, nebojí se. Jo, tak jako ti považuji za dobrýho řidiče, věřej ti. Tak to je dobrý. Tak nevím ještě, co bych se zeptala, možná mě napadá ještě teda jedno aktuální téma, teďka, když koukáš na zprávy,
jak vlastně teď, co se děje prostě v Iráku, v Iránu, jak prostě v Bagdádu zapálili americkou ambasádu a teď prostě zastřelili, nebo vlastně zabili toho jejich vrchního vojenského velitele a teď se všude píše prostě, že teda to je průšvih a teď jako oni nám to budou vracet a tak. Jak se na tohle koukáš, jako bojí se, říkáš si sakra, tak to už je fakt průšvih nebo máš na to nějaký svý? Já jsem to zase tak moc nesledoval, protože jak jsem říkal, jak jsem byl teď 14 dní vlastně celý ty prázdniny vánoční na horách, takže jsem tam měl jako trošku klid, jsem si tak spíš čet knížky a tak, tak jako samozřejmě vím, že se to stalo. Vím, že se jako píše, že někdo píše, že bude třetí světová. No, no. Nevím, já si asi nemyslím, že to jako tak vyeskaluje, ale zase já nevím, já nejsem jako expert na zahraniční politiku ani tu válečnou, takže já se v tom zase jako neorientuju. No ale tak počkej, a tak třeba když za tátu řekneš mu, hele, tak jako tati, co to bude třetí světová nebo ne, co si jako řeknete, když to čtete, říká tím klid, ještě dokud není tohle a tohle, tak je to dobrý, nebo máte takový nějaký, má tato nějaký mantinely, nebo řešíte to takhle vůbec? Teď jsme se o tom zatím nebo ještě jako myslím nějakou hranici, víš, když si řekne, aha, tak tohle už je špatné. No ne, tak určitě, to... jako není to asi dobrý, no, tak já nevím, on byl nějaký představitel snad jako státu nebo armády, jako normálně, že to, nevím, jestli je to já to fakt jako nemám nastudovaný, takže nevím, jako ani kdybych teda čerpal jako ty správné informace o tom, jestli jako je to terorista nebo není, teda nějak jsem četl někde, že vyhrožoval, jako různě psal nějaký tweety, asi jako takový výhružný nebo takový divný. Tak já o tom jako nic víc nevím, zase na druhou stranu byl to normální nějaký armádní generál toho státu, který je suverénní, takže oni ho jako... Takže prostě říkáš si, že prostě sám nevíš, jo? Myslíš si třeba i, že ty média někdy prostě to můžou přehánět zbytečně a že to je skoro takový tak jako určitě strašení. Ty média mají nějaký svůj vlastní názor a jsou různý, samozřejmě některý mají názor takový, některý takovej. A nenecháš se tím úplně ovlivnit, nenecháš se vystrašit, jo? Prostě čekáš, až se, jak se to vyvine, asi tak. Ne, tak jsou média, kterým třeba věřím nějak víc, kde se to jako přečtu z větší chutí, ty zprávy, někdy k tomu mám takové kterým jako... Kterým třeba věříš víc? Tak... Řekneme si to na rovinu. Co čteš? Tak já čtu Echo. Echo čteš? Echo 24. Tak tam píše máma. Tam píše, no ona nepíše, ale editoruje nebo editor. Tak. Takže těm věřím, tam se mi líbí ty názory, komentátoři, kteří tam jsou a tak, tak tam si to vždycky rád přečtu a je to trošku, myslím, že... Jsou to rozumní lidé tam a... Takže to máš rád, tam se podíváš, že... Jakoby tam jsou nějaký takový, spíš už ty komentáře a takový ty jako analýzy nějaký další a pak ty zprávy, co chodí, tak mám Twitter, Facebook, tak ono to tam jako padá samo, no. Jasně. No a pak teda ještě opak, když prostě někdo máš nějakou stránku, kterou víš, že prostě tam tomu fakt jako nevěříš, že to trošku jako zmanipulovaný a řekneš, jenom někdo ti pošle odkaz, řekneš, tak tohle mě ani neposílej, protože to prostě to jsou ty prostě kecaj. No ne, tak jsou tady nějaký jako úplně takový ty, jak se říká, jako dezinformační weby, tak tomu bych jako asi nevěřil, takovým těm jako nebude nic nějak ty, jako super, ty, jo. Takový ty sputníky a tyhle ty další, jo. Neznám to, já tam jako fakt nechodím, já taky, no. Já to taky moc právě neznám, já vím, že teďka nějaká redaktorka dala facku redaktorovi Sputniku, jo, redaktorka deníku N dala facku redaktorovi Sputniku vlastně, jo. Jo, pak jsem tak viděl se, tím video, jsem se dozvěděl vlastně o tom Sputniku, že to teda existuje a že to je teda údajně nějaký jako pro ruské jako dezinformační web. Tak věříš tomu, jo, že to existuje, že ty dezinformační weby jako no, fakt jsou, že tady mají jako nějakou úlohu. Nevím, já jako na ty stránky nechodím, já to jako nečtu, mám jako mnohem lepší věci na práci, než se zabývat, kdo je dezinformační a není dezinformační, nebo jako jak a co tam píšou. Říkám, třeba na tady tu stránku jako nechodím, nebo nic tam jako, nevím, asi bych tam nic nečetl, no, pak jsou zase jako z druhé strany taky nějaký weby, který píšou, že můj děda a můj táta jsou ruský agenti, no, tak těm taky jako asi a to jako jsou, nevěří. A to jsem možná chtěla vědět, to jsou který? Řekni to, neboj se. No já myslím, že to každý nějak tak jako asi může někde přečíst. Jo, takže nechceš si je znepřátelit, nechceš to říkat konkrétně. Dobře. Byl taky ruský agent potom. Jo, jo, už se schytal někde takovou nálepku, zatím ne. Tak jo, tak to je asi všechno teda. Tak já ti děkuju moc za tvůj první rozhovor.